poslední listopadový týden pomalu končí a jako každý pátek přišel čas na otázky občanů Olomouckého kraje. Začíná pořad Řekni to hejtmanovi. Dobrý den, pane hejtman, jsem z Nákla a ráda bych se vás zeptala, jestli by nebylo možné okolo Nákla postavit nějakou hlukovou stěnu, protože těsně okolo Nákla vede dálnice a ten kravál z těch aut je tam opravdu jako silný. Tak bych ráda, kdybyste prostě se k tomu vyjádřil nějak. Dobrý den, paní Dano, já vás zdravím. A máte pravdu, že hlučnost je obecně u silnic první, druhé třídy, ale také u dálnic velký problém. Nejčastěji se řeší protihlukovými stěnami tak, jak vy navrhujete. Ředitelství silnic a dálnic, které spravuje tuto komunikaci, tak provádí měření, ale nemá ji dokončeno, protože se tam dělaly také opravy. Takže v příštím roce bude dokončeno měření hluku, no a to jim dělá vždycky hygienická stanice nebo podobné instituce, a na základě toho měření budou provedena opatření. A budou provedena od Křelova až do Mohelnice. Takže prověřuje se celý úsek a řešení se najde. Já vám držím palce a věřím, že ředitelství silnic a dálnic se zachová tak, jak se zachovat má, a že vám dá hluková opatření taková, která vám budou vyhovovat. Držím palce, mějte se moc hezky a za chvíličku jsou svátky, takže příjemný advent. Dobrý den, pane hejtmane. Já jsem z Odrlic, to je Úsenice na Hané. Já bych se chtěla zeptat, jestli by nebylo možné udělat cyklostezku okolo pole k nádraží Odrlice. Je to asi 800 metrů. Dobrý den, paní Marie, já vás zdravím. Co se týče cyklostezky v Odrlicích, určitě by tam byla skvělá. Ale musíte se domluvit s vašimi zastupiteli, protože nikdo jiný nemůže rozhodnout o tom, že cyklostezku vybudujete. My jako hejtmanství poskytujeme na cyklostezky dotaci ve výši 50%, maximálně 50%. Každý rok do toho dáváme hromadu peněz. Loni jsme dávali, myslím, 12 milionů, předloni taky. A pro příští rok máme naplánováno 18 milionů korun na cyklostezky. Pořád víc a víc, to se nemusíte bát. Ale je to záležitost rozhodnutí zastupitelstva. My jsme dokonce upravili podmínky, takže dneska už ani ta cesta, na které cyklostezku vybudujete, nebo to pole, nemusí být obce. Stačí, že budou mít dlouhodobý nájem nebo dlouhodobé užívání toho pozemku. Takže zkuste tlačit na zastupitelstvo a já věřím, že zastupitelé vám vyjdou vstříc, protože pokud to bude zájem všech občanů nebo většiny občanů, tak je tady prostor. Navíc existuje dotační titul, který dělá Státní fond dopravní infrastruktury, a tam je dotace možná až 80%, ale je to spíš na ty větší projekty. Takže poraďte se se zastupiteli, my cyklostezky podporujeme, hejtmanství je preferátorem cyklostezek a těším se, že třeba uvidím na stole žádost právě od vás, že budete chtít cyklostezku. Mějte se moc hezky. Další dvě otázky byly zodpovězeny. Užijte si konec listopadu a příští pátek se budu těšit. Na viděnou.